Ahoj, já vás vítám u nového vlogu. Je to takový divný, protože jsem doma sama. Tomáš odjel s dětma na hory, nebo mají tam sníh, myslím si, že jsou to hory, někam k Jizerkám, nebo co, Jizerka, tak nějak. Teď nemyslím jako Jizerský hory, ale tam konkrétně Jizerka. A odjeli na celý víkend, pátek, sobota, neděle. Dneska teda už je sobota. Včera jsem si udělala úplně takový pohodový den. Zašla jsem si na jídlo, zašla jsem se projít do centra. A pak jsem byla s Aaronkem, pak jsem se koukala na televizi. Prostě nic jsem nedělala, jo. A strašně jsem si to užívala. Přesně to, co Tomáš nesnáší. Tomáš potřebuje nějakou akci. Tomáš si prakticky odpočívá teďka s těma dětma, jo, podle něj. A teďka jsem se teda zbudila. Ne, takhle, teď jsem se nezbudila, jo, já už jsem tady dala myčku, pračku a tak, ale už jako teda vstávám, zapla jsem vysavač robotický a tak jsem si říkala, že vás pozdravím a že bych mohla natočit jako takový vlog, co jako budu dělat. Dneska toho mám docela dost, nebo tak docela dost, nemám skoro nic, jo, ale mám nějakou práci na počítači, musím se stříhat podcast. A pak ještě vyrazit do Alzaboxu, to spojím samozřejmě s Aaronkovou procházkou, i když se koukám, že tam zrovna prší, nebo je jako hodně mokro, tak to mě netěší. Je to taky divný, je tady ticho. No, tak samozřejmě klasicky to využiju na úklid, jako vždycky, že já vždycky říkám, že když jsem doma sama, že jako uklízím, ale mě to uklízení tak nějak jako uklidňuje, mám ráda prostě, když se ty věci dávají na to svoje místo, když je tady pak prostě jako čisto, hezky a ono to s těma dětma zase tak dlouho nevydrží, že tak si chci užít, že by to tady mohlo teda vydržet do zítra. A taky potřebu vytřít, protože to je jedna z věcí, kterou jako nezvládám s těma dětma a to je vytírání, což je rozhodně potřeba, když máte dvě děti a ještě psa, jo. Ta podlaha, ona je sice vysátá, že tam nejsou žádný chlupy, žádný prach, ale čistá jakoby úplně není. Takže pokud byste se tady prošli v bílých ponožkách, tak to poznáte. No, takže to je jedna z věcí, kterou chci udělat. Akorát teďka zkouším teda robotický vysavač a Tomáš tady polepil celou zem tady těma kolejema a silnicema. A já jsem zvědavá, jestli on to neuvidí jako překážku. Jestli si nebude myslet, že tam něco je na té zemi a tak tam jako nepojede, protože to by mě teda docela udělalo čáru přes rozpočet. Tak uvidíme. No každopádně začít kafem a snídaní, kterou mi nikdo nebude jíst. Tak, první den výpravy za námi, možná jak jste viděli, jestli to Katka se stříhala, tak jsme to zažili docela dost, na to, že jsme vyráželi někdy kolem poledne. Tak, Filipek tady v našem mini obýváku si rozdělal černýho Petra, koukneme se, co dělá Juli. O, našla si knížečku, tedy naše ložnice. A ještě tady máme takovou předsíň v apartmánu. A koupelnu. No. Velmi fajn. Jsem rád, že jsem se nakonec rozhodl vyrazit, i když to počasí není vůbec jako žádný slavný. Ale sníh nakonec byl. Jak jste asi viděli, jak to Katka se stříhala nejspíš, tak jsme to zažili docela dost. Jsme v Jizerkách poblíž osady Jizerka. Přesně v penzionu Sokolovna poblíž Kořenova. No a kromě moc pěkné procházky a bowlingu a večeře v hospudce jsme zažili taky jedno drama, protože jsme dojeli pod horu Bukovec, přímo teda z Prahy, na parkoviště a tam normálně helikoptéra záchranné služby. Tak nedověděli jsme se, co se stalo, ale ten zážitek, jak jako asi 10 metrů od nás vzlétá helikoptéra,
Filipek radši zalezl zpátky do auta. Já jsem jako z toho byl fascinovaný. A vypadalo to, že asi bylo nějaký to nebezpečí zažehnáno, protože oni nějak nespěchali, už si tam jenom povídali a pak prostě odletěli tou helikopterou. Tak to byl takový zážitek, no, ještě dnešní. A my jdeme hrát Černýho Petra, Fili? Jdeme hrát ještě. Tak jsme si udělali s Aaronkem hodinovou procházku. Sice teda už neprší, ale i tak je tam pěkně hnusně, ale vysavač zatím teda vysál a neměl úplně problém, jenom v jednom místě, kde je ta páska pokrčená, ale jinak s tím teda problém naštěstí neměl, takže to je docela výhoda, protože už jsem se viděla, jak to celý odlepím. Filipek bude brečet, anebo naopak to nebudu používat, že? Ten vysavač. Protože tady tomu bude bránit. Aaron už běhá s hračkou. Ten si to tady užívá. Jednu pračku už mám za sebou, poskládanou. Musím ji jenom rozstřídit ještě. Ta byla dětská, takže ji rozstřídím do skříní dětských. Procházku jsme zakončili v obchodě, takže si jdu vybalit nákup a udělat si opět. Dneska jsem se rozhodla tím, že tady nejsou děti, tak si můžu vybírat, že ho podle sebe. A mám ráda jenom něco rychlého, takže si udělám tortily s tuňákem. Jinak Tomáš s dětma se má parádně. Takhle, měla jsem chuť na maliny. Doufám, že nebudou plesnivý, ale pořádně jsem je prohlídla a vypadají dobře. Tak snad. Uvidíme, kolikrát je koupím a vydrží jenom jeden den. No, tak snad ne. Chci si totiž udělat zítra na snídaní. Obecně to. Květák. Ten voní. Rajčata. Večer si udělám polívku z červený čočky. Dárek pro Jirku, Pokémoni. Včera měl narozeniny. A zítra je půjdeme slavit, respektive půjdeme k ním na návštěvu. Mohlo by se zdát, že Jirka slaví tak třeba 12. 15. narozeniny, ale slaví 34. Avokádo, tortily. A pak jsem si koupila tady ty veganské kuličky, chtěla jsem je vyzkoušet. Tak jsem zvědavá, jaký budou. To asi měla, jako není tak pozdě, jsou 4, jo. Ale já jsem se teda pustila do úklidu vánoční výzdoby, takže tady to postupně zmizelo. Tam mám už jenom ubrus a svícny, ale ty přemýšlím, že možná někde nechám, že mi nepřijdou zas až tak vánoční. A už jsem sklidila ozdoby ze stromečku, zapomněla jsem na hvězdu, tak tu možná nechám ještě Filipkovi, když ji tam dával on. Jinak tady už jsem všechno udělala, takže konečně si zase zapneme normálně televizi. Ale je pravda, že pořád to ovládám, takže zvedám ruku, protože my jsme předtím měli girlandu, která nám zavazala v tom ovládání. Takže jsme to ovládali různě takýma způsobama. A ještě jsem protřídila Julinčiny hračky. Teďka skočím ven s Aaronkem. A pak teda konečně vysaju a vytřu. Protože teď už by to, myslím, mohlo jít. Ještě tady teda utřu prach. A tak, no už je se večer a musím stříhat ten podcast. Bože, už zase nestíhám. Stále stoupáme. Jednu rozhlednu už máme za sebou a teď jdeme dál. Julinka spinká. A dobře. A Filipek teda zvládl dost kilometrů, no kilometrů. Stovek metrů do kopce. Tak se mu teď ulehčil, no. Je to dobrý, Fili? Jo. Ježiš, to je produktivní den. Takže vysá to, vytřeno. Mezi tím, co to schlo, už běží pejsek.
Mezi tím, co to schlo, tak jsem uvařila tu polívku z červené čočky podle kačí. Už jsem i snědla dvě misky, výborný, ještě zbylo na zítra na oběd. Ahoj, pejsku. A sestříhala jsem teda podcast. Ještě jsem tady něco jako uklízela a tak. Je 8:45 a já už mám teda zase večer. Jakoby všichni máme večer, ale jakože večer pro sebe. Je to hrozně super být takhle produktivní, když vás netlačí čas a nebo vás nic jako nerozptiluje. No ale přeci jenom, abych tady jenom neseděla a nekoukala na televizi, tak tady mám ještě jeden opožděný narozeninový dárek. Lego! Takže jdu si pustit, co si pustím. No tak nabízí se Big Brother, že? Je tam vyřazování. Já už to teda moc nesleduju, respektive vůbec nesleduju ty díly. Ale tak možná si to vyřazování pustím. Vojo mi nejde, nevím proč. Takže si pustím první díl Chirurgové. Já vím, ono už je to jako starý, jo. Respektive ono už to běží strašně dlouho, nebo asi už to skončilo, já nevím. Ale poslední dobou to na mě vyskakovalo na TikToku. Já jsem to teda jako nevěděla, nebo nepamatuju si to a nevěděla jsem ty konkrétní spoilery, ale vyskakovaly na mě jako reakce lidí, co to sledujou poprvé. A já jsem to nikdy neviděla. Takže jsem si říkala, že to možná bude dobrý, protože ty reakce byly jakože úplně šokující. Takže tam budou asi nějaké zápletky nebo co. No, tak zkusím si pustit Chirurgové první díl. Schválně mi napište, jestli jste to někdo sledovali. A nepište mi žádný spoilery. Chceš skládat se mnou, nebo... Co? Nakonec koukám na Gilmorky. Přišla mě chuť na něco novýho. Kdo znáte Gilmorky? Jste tým Dean nebo Jess? Já teda Jesse nemám rád. Tak jdeme na třetí část. Kolik je? 10. Tak to netrvalo tak dlouho. A musím říct, že nejlepší detail je, že jsou tam nasypaný tady ty drobný ťupky jako hlína. To je za mě teda nejvíc top. Tak, teď to tady jdu uklidit. Dobré ráno. Tomáš s dětma už jsou na cestě. Myslím, že tady bude třeba tak za 20 minut. Já jsem si umyla hlavu, ještě si potřebuju teda vyfoukat. Jdu si dát oběd. Mám tady ze včera tu polívku. A pak se potřebuju namalovat, protože odpoledne jdeme k Jirkovi a Kekao, protože Jirka měl v pátek narozeniny, takže mu jdeme popřát a trošičku to tak jako oslavit. Tak se těším, že se zase všichni uvidíme od Vánoc. Už jsme spolu! A rovnou vyrážíme! Flying low under the radar, like a nighthawk stealth plane, you are hiding out in the shadows, keeping from the light of day. Nobody should never have to live that way. Tak máme další den. Filipek dneska nešel do školky, protože ráno trochu pokašlával, tak jsem si říkala, že ho nechám doma si trošku s náma odpočinout po tom víkendu náročným, plným pohybu a navíc dneska je tam fakt zima, je tam nějakých -7, tak jsem si říkala, že bude lepší, když si trošku odpočine a uvidíme, jak se ten kašel vyvine. Teďka si vedle hraje, teda vedle v obýváku si hraje s autíčkama a my jsme se tady s Julinkou pustili do takové kreativní činnosti. A tvoříme si tady.
Akorát teďka Julinka dostala vodu, protože tohle jsou, jak se tomu říká, akvarel? No, nemaluj mi po všem. No, maluj po všem, jenom ne po papíru. No, no, tak po tom papíru maluj. Ne. Proto ho tam máš. Už je špinavá ta voda, tak ji pak vylijeme. Jsou to jako akvarelové tušky nebo pastelky, watercolor. Jak se to řekne česky? Asi akvarel, že? Tohle jsou teda normálně akvarelové barvy. Nebo watercolor, no jak se to řekne česky? No asi akvarelový. A já jsem tady zkoušela udělat medúzu. To se Julince velice líbilo. Obzvlášť se jí líbila ta část s tím šplícháním. A hned se chtěla taky pustit do barvy, jinak předtím právě měla pastelky, že jsem jí nechala tady si kreslit pastelkama, ale jak uviděla, že používám vodu, musí samozřejmě taky. Jinak ano, hodilo by se mít něco na zemi, což samozřejmě máme, akorát tady. Ale Julinka si to všechno přenesla tam, takže po tom, co se teďka pomalovala tady. Dobrý, hotovo? Aha, ty bys chtěla adventní kalendář, viď? Jsi se vzpomněla s Julí, už nejsou Vánoce. Nemáme, už není. Julí, už není kalendář. Ty jsi taková zmatená. A chceš dělat? Ne. Ne. Ale jdeš. Tak běž. Jo, utřít ručičky si jdeš na záchod? Dobře. Jinak Filipek dostal na Vánoce foťák, který i takhle tiskne. Černobílý ty fotky. A tady si to nalepil, protože to byl nalepovací dokonce papír. A nejde to odlepit. Takže velká legrace. Oček. Dva. Deset. Ne, vzal jsi mi desítku. Ten je dobrý, no. Velikost. Deset! Sedm. Jo! Otočilo se to. Teď jedu já, kamaráde. No jo. Rychlost. Šest. Deset. A rázem je to zase na mé straně. Rychlost? Osm. Ne! Tak jsem dlouho nehrála. No, jedeš ty zase. To mě teda moc dlouho nevydrželo. Velikost. Čtyři. Deset. Co? A pate se. A, jestli nám nezbývá tvůj miloučkej. Pozor, pozor. Rychlost. Devět. Devět. Co? Co máš? Já mám T-rexe. Musíme jet od znova. Tak já vyhlaju. Že jsi to viděl? Jsi napjatej, co tam bude? Strasidelnost. Tři. Osm. Tak jsi vyhrál, vzal jsi mi desítku. Ne, a ještě máš. No, ale jako tohle, že jsi vyhrál ten... A já mám tohodle. O Filipku, jo, nejoblíbenější, jo. Filipek může. Totiž říká, že tenhle je... Jak? Milej. A ten by byl malinký takhle. Ano, ne malinký. Co jsi dal, mozek? Jo. Sedm. Deset. Co? Ty máš mimozemštěna. Renault? Kia. Renault! Ne. Ne, to byla Dacia. Dobrý, našel. Juhu, jedu znova. Tak Filipek už z toho stojí. Hej. Prosím tě. Hej, já ti dám hej. Máš to narovnaný? Jo! Vyhrál, dobrá práce. Teda, ty mě porážíš na plný čáře, ale víš, co mi nejde do hlavy? Kde je to Uno, když si ho přinesl sem na stůl? A já ho donesu sem nebo sem. No ale není tady. No. Tak Julinka ho někam dala. Ne. Myslím, že duch. No, ne, je to možný, asi je tu duch.